po 16 máme 17, další opa. Ano, ano, 17 ve složení posádky Jaroslav Petráš, Zdeněk Omilka. Letos se on posunul do té nejvyšší kategorie dvojkolek, tak čekáme, že pojede o tu bednu mezi dvojkolkami, protože v těch nových pětkách. Odstartovali právě teď Jaroslav Petráš, Zdeněk Omilka, startovní číslo 7. Že oni patří do té třídy RC41 a my jsme mluvili o tom, že kluci někteří mají pár vteřinek od těch medailí, od těch pohárů. Tyhle kluci možná pár centimetrů, protože jak koukám dobře, tam zahrála svoji roli 30 vteřinová penalizace. Nebýt jí, tak kluci jsou na bedně, takže drcí nám do nějakého balíku slámy a zkrátka, Jardo, to tak někdy chodí. Jo, je to tak, retardéry těma já jsem pověstnej, takže tentokrát na výjezdu, většinou to trefím na nájezdu, takže to samozřejmě zamrzí, ale jako stejně, jelo se tady hrozně rychle a co předvedli vepředu ty kluci, na to bychom stejně neměli, takže asi tak. Lukáš Frána, Jiří Skořepa, ty přijeli...